jsem tady nový a nikdy nevím, jak postupovat při složitějších opravách. Čau, co máš za problém, že voláš? Ahoj, hele, mám tady kontru a vyhodila mi tenhle servisní kolíko. To je v nouzáku teda, jo, předpokládám. Kouknem, co to je. Tlakový čidlo za turbem. Já ti dám tam obrázek. To okno ti tam někde vyskočilo před tebou. Vidíš ho, ten obrázek. Tak tuhle je váha vzduchu a vedle toho by mělo být tlakový čidlo. Jo, už to vidím. Fakt byl vypadlý, jo. To tam zapomněli domáčknout asi. Pracuji u této firmy už spoustu let a jsou věci, s kterými si člověk neporadí a potřebuje radu od odborníka. Tak čau, tak tě slyším. Co máš za problém? Čau, díku. Prosím tě, mám tady teplotní čidlo na latce, nahoře na hlavě. Potřeba bych poradit nějak na to štekru. A co to máš za číslo toho kabelu? V tom motoru by mělo být konektor X871. Mělo by to být kombinovaný čidlo teplotní i tlakový dohromady. No, to vypadá, že to je ono. Přesně tak. Mělo by k tomu i 4 kabely. 4 kabely, ano, přesně tak, 4 kabely jsou tam. A ty by si měl změřit na jedničce cepinu, jestli ti dám 5 V napájení. Kolegové mi podají zkoušečku. A trojka pin by měla být ostrá. A dvojka pin by měl být signál pro tlakový čidlo a 4 pro teplotní čidlo. Když tak ti to tam nasdílím, ať to vidíš před sebou, to schémátko. Jo, tak já ti to odešlu. Teď to okno bys tam měl mít před sebou. A tadyhle to je připojený z té řídící jednotky. Tadyhle máš nakresleno, kde máš 5 V, kde máš kostru a kde máš ten signálový kabel. Takže na tom levě by mělo být 5 V, jo? Jo. Společnost Agrovest se zabývá prodejem zemědělské techniky v západních Čechách. Prodáváme zejména velkou zemědělskou techniku, která je často velmi komplikovaná. A i díky tomu, že máme novou techniku 3D brýle HoloLens od Microsoftu, tak našim technikům to pomáhá k tomu, aby lépe obsloužili zákazníky v terénu, mohli vyřešit ten problém vyloženě na místě a přidává to na důvěře všem našim zákazníkům.